11005 společnosti České dráhy ze směru Jablonné nad Orlicí přijede ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd 9 hodin 53 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Zvláštní osobní vlak číslo 11005 společnosti České dráhy ze směru Jablonné nad Orlicí, pravidelný příjezd 9 hodin 45 minut, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd 9 hodin 53 minuty, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, zpoždění zvláštní osobní vlak číslo 11005 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 9 hodin 53 minuty. Jakoby někde před Ostravou nebo Novej Jičín, jo, to se ti jakoby natítá. Ale kde títá, mají ty vlaky, že jo, a nebo tady to z toho. Nebo to už mají tady, že jo, z toho. Ale jako Patrik vždycky říká, že je teda lepší to